Tak dobrý den, my vás všichni zdravíme a dneska jsme navštívili vlastně útulek Anidev. Dobrý den, taky moc zdravíme z Anidevu. My jsme vlastně navázali spolupráci tím, že jsme nabídli Anidevu, aby testoval naše produkty. Byly to zejména CBD kapičky, konopné oleje, byly tam i nějaké mastičky, pamlsky a tak. Prosím, pověs nám, jakou teda zkušenost po těch 2 měsících máš a co můžeš o produktech od Zelené země říct? Určitě, tak my máme zkušenost pozitivní a když to vezmu nejdřív z toho obecního, tak třeba ten konopný olej dáváme naprosto všem a musíme říct i, ačkoliv jsme se báli trošku, že oproti lososovýmu nebude jim třeba tak... No a vy jste vlastně testovali i naše CBD přípravky pro psy, tak jakou na ně máte zpětnou vazbu, jakou máte zkušenost? Na ty CBD kapičky, my to tady bereme trošku jako kouzlo, protože ty jsou fakt super. My teďka se nám naplní útulek i spoustou pejsků, bulíků, takže tam jako sklidňujeme a snažíme se v uvozovkách trošičku tlumit, ačkoliv se snažíme je i tady aktivně vybít a nejenom to jako tlumit tady tím doplňkem, ale tam máme velmi pozitivní zkušenosti. Samozřejmě je to takové jako komplex všeho možného, ať nějakýma aktivitama na cvičáku, ať už tím, že si trošku zvyknou na to prostředí a my už je lépe chápeme. A ty CBD kapičky nám k tomu hodně pomáhají. A tam přesně dáváme vyšší dávečku na to trošičku sklidnění a vlastně celkově nějaké utlumení ty jejich neskutečné hravosti a trošku jim prostě srovnat ty jejich hlavy, který furt něco vymýšlejí. Ale pak je zase ten opačný příklad, kdy tady máme starší pejsky, co právě třeba jsou hodně hubený, potřebují trošku povzbudit zase do toho života a tam zase dávkujeme menší dávečku, fakt jako třeba 2 kapičky, 3x denně, něco takového, podle toho, jak jsou velký a taky máme jako neskutečně dobrou odezvu. Zase říkáme, je to komplex všeho možného, protože ty CBD kapičky nejsou jediným tím přípravkem, který jim dáváme, přesně k tomu dostává ještě ten olej a podobně, ale taky máme tady i teď kojící matku, který vlastně jsme nasadili, jež a teď směse totiž pletou pokrutiny a otruby. Je, jasně. Takže nevím, myslím si, že možná spíš pokrutiny, protože ty obsahují hodně bílkoviny. A všechno je to... Nebo se vším máme zkušenost, takže nám ty pejsci jako pomaličku nabíre, samozřejmě to proces na delší dobu. To byly pokrutiny určitě, po těch se nabírá. Tak, přesně to jsme potřebovali, že ona měla 8 štěňátek a štěňátka jsou jako velký už jak Yorkshireci, takže tam bylo jako potřeba jí trošičku pomoct a tam se teda přiznám, že jsme si nalezli ještě úplně CBD kapičky. Ale klidně byste mohli, to si pak spolu probereme. Určitě nevěděli, jestli můžou kojící matky. Já možná tady k tomu řeknu zajímavost. Vlastně CBD se nachází už jakoby přirozeně v mateřském mléce. My o tom máme krásný třeba článek jako pro ženy, že se nemusí toho bát v těhotenství i ženy, ale stejně tak se toho nemusí bát jak vlastně při březosti psy, tak nebo jako laktující feny. Super, my jsme teda vlastně štěňátka teďka odstavovali, že už mají, nebo tak jako oni furt jsou s nějakým kontaktu, ale už dostávají i oni jakoby stravu. A takže jsme si právě chtěli zeptat, jestli nějakým způsobem jí můžeme trošku pomoct těma CBD kapičkama. A je to za nás super. Máme teda jediný případ, kdy jsme CBD kapičky museli stáhnout, ale to je vlastně u naší kočičky Andělky, ale tam jsou nějaké jako větší zdravotní problémy a nebylo to, že by nám ty kapičky úplně jako nevyhovovaly, nebo tam byl nějaký s nima problém, ale naopak jsme v tu chvíli neviděli nějakým způsobem ten posun, protože prostě u ní řešíme, co tam všechno je špatně, protože ona měla vypadlý očičko, když se k nám dostala, zlámanou čelist na mnoha místech a tam vůbec ona ještě není schopná sama žrát. A prostě tam řešíme nějaký problémy asi i vnitřní, takže tam jsme momentálně jako vysadili. Hodně vlastně mediálně jako publikovaný je příběh vašeho pejska Maxe. Max je vlastně trošku asociální i díky svému plemenu, díky tomu, co zažil. A tam jsme vlastně taky doporučovali kapky. Říkali jsme, je to o komplexní léčbě, ale že by se třeba vám s tím Maxíkem mohlo začít trošku líp pracovat, respektive jeho trenérce. Jak tam vnímáte užívání kapiček? Já teda jenom zmíním, my tady zrovna stojíme před naším Maxem, který ho zná asi většina lidí a spojuje si ho s Anidev. Tak ne, nemluvíme teďka tady o tom Maxíkovi, ale mluvíme vlastně o Maxovi, my mu říkáme Max Bílý, který má teďka speciální kotec tamhle dole.
na který se i vlastně sbíraly penízky na Doniu, za což moc všem děkujeme. A přesně jak říkáš, tam hrála roli velká ta komplexnost. Můžeme se tam jít za ním podívat, ale na nás bude prostě asi reagovat prostě na cizí a v době krmení prostě reaguje tak, jak reaguje, bude na nás štěkat a podobně. Ale s naší cvičitelkou, můžu vám poslat i nějaký videa, reaguje skvěle. Zase bylo tam více faktorů, který to nějakým způsobem podpořili, ten jeho vývoj kupředu, ale zase jednou z rolí tam, nebo jednu z těch rolí byly i CVD kapičky, který dostává poměrně v hojným množství. Jemu si myslím, že i ulevují, on teda bere i nějaké prášky na bolest, ale myslím si, že to už skvěle doplňuje, on má i ty zdravotní problémy s těma nohama. A on má vlastně ty kolena. Prostě oni to takhle mývají, ty středoazijci. Takže tam máme taky jakoby pokrok. Zase určitě nebudeme říkat, že to jenom CBD kapička má, nebudeme tady říkat, jasně. Je to jediný jako je to lék a tohle to, ale přesně a krásně nám to dopomohlo prostě ho posouvat dál v týhletý celkový nějaký léčbě. Perfektně. Tak, jak jsem říkala, ten útulek je teďka plnej to, jo? Musíme bohužel i odmítat zvířátka, protože prostě kapacita nestačí a ty zvířata by tady neměly. Koukají, jak to představuje. Zatím to není úplně vypadáno od našich představ, představili bychom se ještě nějaké jako svéry, kapičky, olejíček, pokrutiny. No. Máme dokonce i... On nechtěl utrat. Chtěl utrat. Protože je takový kvůli, že bude zbočet, ona má ještě dvouči šerný, ale ten je takový trošku bázenější. Tady to je Jasmínka a holky tady vlastně odkoje, dostaje se druhý den. Holky, co s ním spolupracují, co s ním pracujou, tak mu většinou nesmí nosit toho žrádlo. Ano, prostě si hlídá. Prohledíme si, hele. Samozřejmě i ten potos nějakým způsobem pomohl.